Kapitola 7, prázdný čtverec, cvičení 3, přečteme si zadání: spočítej a napiš. Jdeme počítat, spíš dopočítávat příklady. První sloupeček. Které číslo musím přidat? Ke dvojce? Abych dostal výsledek 7. No, zkusím si to znázornit. Takže mám dvě prázdná kolečka. Kolik plných musím domalovat, abych dostal 7? Jedno, už mám 7 dohromady, M -m -m, mám jenom 3. 4, 5, 6, 7. Sám jsem zvědavý, kolik jsem domaloval plných koleček. 1, 2, 3, 4, 5. Ano, k dvojce musím přidat 5. Abych dostal dohromady 7. Druhý příklad. Které číslo musím přidat k sedmičce, abych dostal sedmičku? No, mám 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No přece už nemusím přidávat vůbec nic, abych měl 7, sedm. 7 sedm mám. Takže je to 0, když nic. 7 a 0 rovná se 7. Ještě jedno si zkusíme. Které číslo musím přidat k dvojce, abych dostal trojku? Jedna, dva, no přidám jenom jednu a už mám dohromady tři. Dvě a jedna rovná se tři. Dál to zkuste sami a druhý sloupeček. Tady musíme uvažovat malinko jinak. Kte, ke kterému číslu musím přidat dvě, abych dostal čtyři. Takže prázdná kolečka nemám, mám dvě plná kolečka a budu domalovávat prázdná kolečka. Protože ta neznámá je na začátku. Takhle, takhle a už mám čtyři. Čili dvě jsem domaloval. Dvě prázdná kolečka, teď je to jasné. Dvě a dvě rovná se čtyři. Tak, ke kterému číslu musím přidat jedničku, abych dostal dohromady trojku. Čili mám jednu a přimaluju. Prázdná, mm, to je jenom dvě, ale tohle jsou tři. Zase 2 a 1 rovná se 3. Ještě jeden příklad, ke kterému číslu přidám dvojku, abych měl dohromady 5. Takže mám 2 a přidám ta prázdná dopředu. Takhle: 1, 2, 3, 4, 5, mám opravdu 5. 2 jsem měl a přidal jsem 3. 3 a 2 rovná se 5. Není to lehké, ale vy to zvládnete. Jak dodělat první, druhý sloupeček, tak i sami ten třetí.